Jezdíme na motu, tak možná, že sem přijedem příště zase. I bude, když takhle bude, tady by se vlastně ptáte, že to těží, tak to by měla voda. Právě, protože tady to bylo, to je slepý rameno. Bylo jistě tamhle labe, tamhle když se pláte, tak s tím na něj koukáte. Na pístou, ne, to je jediný, co bude, tak když těží, to je to tak jdou hromady, tak musí stěny, ale to je to a to na něj není, protože to vypadá, ale jinak se pláte jinak. Tady je taková mačíra, ale další, no. Tak ono to díky tomu dnu, že jo, tady je starý dno, ono když si přišel z té strany, tak voda je z té strany modrá, protože tam je to vytížený.